Pojďme se nyní podívat na další přenastavenou funkci, která se nám může hodit, a to je průhlednost. Takže dejme tomu, že úplně pro jednoduchost, pojďme si udělat třeba všem odkazům dáme board the bottom, takže dolní okraj, a dáme si, já nevím, 2px solid orange například. Když se podíváme, ukážeme si to, já nevím, třeba tady na těch nahoře, to je úplně jedno, to jsou také odkazy. Tak nyní jsme dali orange. Vidíte, že ta oranžová barva je normálně sytá oranžová barva. Když ale předto dáte transparentizáň a zase bychom tam dali nějakou hodnotu, to v tomhle případě je to od 0 do 1, takže dáme třeba žádná celá 1, tak můžete vidět, že ono se to trošku malička to zprůhlednilo. Já to tady jen takhle trochu natáhnu. Tak, no, takže nyní máme vlastně průhlednost nastavenou na 10% nebo na žádná celá 1. Takže když dáme žádná celá 5, tak můžete vidět, jak se to najednou zprůhledňuje. Když dáte žádná celá 8, tak už to bude hodně průhledné, víte, že už to je jen taková šmouha a tak dále a tak dále. Žádná celá 9, a když dáte jedničku, tak to je 100% průhlednost, takže jako kdyby to tam nebylo. Takže tím způsobem si můžete krásně hrát. S průhledností pozor na to, že je tam desetinná tečka, není tam desetinná čárka. Jo, vidíme, že teď jsme si dali, ještě nám takhle, žádná 5. Jo, takže tím způsobem nám to funguje. Občas můžete vidět, to platí v CSS i v CSS, že občas se píše tečka 5, to znamená, to je jenom jiný zápis pro 0.5, takže ta 0 se tam psát nemusí. Ale to je jenom tak na okraj, já tam ty nuly zpravidla píšu, aby to bylo jasný. Takže zase další přednastavená funkce, která se vám určitě může hodit.